Chceš letos darovat něco, co zahřeje u srdíčka? Vyrob osobitou domácí svíčku. Je to jednodušší, než to vypadá. Potřebuješ včelí vosk, vonný esenciální olej, já jsem použila skořici, jutový provázek nebo z jiného přírodního materiálu a nádobu, ze které svíčku vytvoříš. Vosk nasyp do nějakého plecháčku, množství jsem odhadla podle oka, ale lepší dát toho víc než míň. A nechej ho pomalu rozpustit ve vodní lázni. Mezitím si můžeš vyzdobit skleničku, já jsem použila skořici, trochu levandule a jehličí, které ve výsledku vůbec nešlo vidět. Ještě si stihneš připravit provázek, který použiješ jako knot pro svíčku, a nebo třeba taky jako ozdobu. Mezitím už budeš mít nejspíš rozpuštěný vosk, do kterého nakapej esenciální olej. Cca 10 až 15 kapek. Nechej ho lehce vychladnout a potom opatrně nalívej do skleničky. Pozor, ať se ti přitom nepotopíkne, aby ti do svíčky nespadl na noč konec a oči ho ošpejily. Než svíčka zaschne, můžeš ji ještě dozdobit, například bylinkama, skořicí nebo cokoliv ti napadne. Zhruba po 2 hodinách můžeš zkrátit knot a dárek máš připravený. Dej mi vědět, jestli by se ti takový osobní dárek líbil.